Tak za hostující trenéry přišel utkání Třebíč Pardubice B hodnotit hlavní trenér pan Baďouček. Pane Baďoučku, poprosím vás o váš pohled na dnešní zápas. Tak my jsme o to utkání špatně vstoupili, z naší strany první třetina byla špatná, bez důrazu, bez pohybu. Přečkali jsme ji, bohužel dali jsme si vlastní gol při přesilovce soupeře a od druhé třetiny jsme přidali, měli jsme tam zase 1-0 šance na to vyrovnat, bohužel se nám to nepodařilo a domácí protiútoku, myslím si, že ojedinělýho, dokázali zvýšit na 2-0, pak ta naše marná snaha, my teď máme problém při hře 5-5 dát gól, vlastně na zápas jsme v rovnoměrném počtu hráčů na ledě neskorovali, snížili jsme na 2-1, ale bohužel pak chyba ve středním pásmu, super. Dneska byl mimořádně efektivní, takže i proto bere 3 body. A který ten gol ten zápas rozhodl? Mně se zdálo, že ten druhý, kdy tam Láďa Bittner ujel pro mě samostatný nájezd, potom už to pro vás bylo těžké. Samozřejmě na toho stavu 2-0 proti tomu, jak Třebíč dovede dobře bránit střední pásmo, je v tom výborně organizovaná, tak tam se to zkomplikovalo, ale byla to opravdu asi první nějaká vážnější situace v té druhé třetině pro domácí, který ji využít a pro ty zápasy rozhoduje. Vy se tady představujete se Šumperkem o to, kdo se vyhne přímému sestupu. Komplikace pro vás dnešní porážka? Ta každá porážka je komplikace. My potřebujeme body sbírat kdekoliv a bohužel dneska to nevyšlo. Dobře, já vám děkuju a přeju šťastnou cestu. Díky. Děkuju vám. Za domácí trenéry přišel vítězné utkání s Pardubicemi B hodnotit třebíčský hlavní trenér Kamil Pokorný. Kamile, poprosím tě o tvoje postřehy z dnešního zápasu. Tak v první řadě jsme museli řešit dneska nebo v průběhu týdne komplikace se složením kádru, protože nám onemocněli 3 útočníci, 4. je zraněný Michal Vodný. A bez 4 útočníků základní sestavy jsme prostě vsadili všechno na jednu kartu, šli jsme na 3-5. Připravený byl ještě David Michalčuk a prostě jsme věřili, že poslední zápas před pauzou reprezentační se tady kluci vydají a popereme se o před domácíma divákama, o výsledek. Od prvního střídání jsem cítil z mužstva energii a prostě, že chcou ten zápas vládnout. První třetina byla jasně v naší režii, dali jsme sice jenom jeden gól, myslím si, že jsme tam měli víc možností, ale to tempo a ten způsob hry se nám líbil a i když ve druhé třetině v prvních 7-8 minutách hosté tam trochu zazlobili, tak si myslím, že jsme pak tu hru srovnali a ten druhý gól nám hrozně pomohl. No a třetí třetina, samozřejmě přesilovka, tu 4-3 jsme zvládli, pak Tomáš Svoboda, který je vynikající střelec, tak dal kontaktní branku, ale potom rozhodl ten protiútok a prostě kluci dneska poděkování za obrovskou pracovitost, neskutečnou obětavost, zodpovědnost a dali tam do toho srdce a potěšili tady krásnou návštěvu sobotní, takže jsme spokojení do pauzy, jdeme s výhrou v zádech, jdeme v tabulce, jsme první, takže máme klid na práci, ale myslím si, že v první řadě se musíme teď vyléčit, odpočinout a pak se nachystat. Ta pauza je krátká, my už v neděli jedeme do Zlína, ale budeme chtít základní čas chtít dohrát co nejlíp a já věřím, že se kluci uzdraví a budeme dál pokračovat v těch kvalitních výkonech. Vy teď s Jardou často zmiňujete, že ten závěr bude vypjatý, všichni budou hrát na plný pecky. Byl ten zápas Šumperku velkou výstrahou před tím dnešním utkáním, protože ti soupeři oba dva potřebují vyhnout přímému sestupu? Já si myslím, že každý zápas jiný. Šumperk těžil z domácího prostředí. Dneska zase na nás přijela neskutečná kvalita, to jsou úplně jiný Pardubice, než který do sezony šance ligy vstupovali. Oni si to uvědomili zavčasu a zatáhli za záchranou brzdu, sehnali špičkový hráče. Spousta dneska těch hráčů, co byla na ledě, pendluje mezi Ačkem a Bčkem, takže to jsou zkušený borci, o to víc si cením, že náš manšaft prostě se tomu takhle postavil a podal takhle kvalitní výkon. Zmínil si tu přestávku zhruba týdenní, na čem budete nejvíc pracovat, jaký bude program už to? Měli jsme záměr samozřejmě trošku pracovat na kondici, protože na to není moc v sezóně čas.
Uvidíme, teď mají hráči dva dny volna a uvidíme, co se nám sejde v úterý na tréninku, kdy máme dvě fáze, ve středu chceme trénovat, samozřejmě sobotu, neděli už předzápasový tréninky, pátek, sobota předzápasový tréninky, protože v neděli jdeme ve Zlíně, ono toho prostoru moc není, ale my teď musíme hlavně koukat, ať jsou kluci zdraví a schopni hrát, protože opravdu dneska jsme šli hodně rozebraný zdravotně do toho zápasu. Takže hlavní účel přestávky je doléčit zranění? Doléčit, vyléčit nemoci a využít ty tréninky k tomu, aby jsme trošku tu kondici oživili a v pátek a v sobotu se už systémově a takticky chystat na Zlín, který i když dneska prohrál, tak v poslední době se zepěl a je to ten Zlín, který se očekával od úvodu soutěže a samozřejmě nás nečeká nic lehkého, ale to v žádném zápase tady v té soutěži. Dobře, děkuju Kamile, gratuluju vítězství. Díky. Děkuju.